večer. Dnes naposledy vám budu posílat reportáže ze zákulisí seriálu televize Prima. Ano, budou to vinaři. A v Top Star magazínu také dnes uvidíte mnoho jiných zajímavých reportáží. Podíváme se například do Vietnamu, na svatbu anebo na natáčení videoklipu. Takže zůstaňte s námi. Modelku Dominiku Mesárošovou odvezli se zraněními do nemocnice. 1. máj tak neprožila v náručí nějakého nového přítele, ale v péči lékařů. Děsivou autonehodu způsobil řidič, který je podezřelý z řízení pod vlivem alkoholu. Aleš Brichta provdal dceru za britského DJ Chrise Sadlera. Největším překvapením ale bylo vidět Aleše v obleku. Exkluzivně Top Star magazínu prozradil, jak se v něm cítil a jak přijal do rodiny muže, který je sice z hudební branže, ale do rockera má hodně daleko. Moderátor Petr Wagner se pravidelně objevuje v nejrůznějších anketách o nejvíc sexy muže. Často se tam objevuje i Roman Šebrle, na kterého se dnes také můžete těšit. Ale až za chvíli. Teď reportáž o Petrovi, který se nedávno vrátil z Vietnamu a má celou řadu neuvěřitelných zážitků. Zkrátka, není to žádná fiflena, ale opravdový dobrodruh. Idol dívek a žen zpěvák Michael Foret se oženil. Jeho love story pro vás má Kateřina Kristelová. Další sexy muž v Top Star magazínu. Roman Šebrle se rozhodl, že zhubne. Plážová sezóna se blíží a on sám přiznává, že od té doby, co vyměnil atletickou dráhu za moderátorskou židli, je to znát. Natáčení seriálu Vinaři musí být radost. Už jenom kvůli tomu místu a kvůli tomu tématu. O vinařích máme pro vás samozřejmě v dnešním Top Star magazínu připravenou reportáž. Agáta se dala na pěveckou dráhu. No fakt. Exkluzivně v Top Star magazínu uslyšíte i ukázku z nové písně, na které Agáta pracovala s Gypsym. Ten nevylučuje dokonce celé album. A v klipu se kromě Agáty objeví celá řada známých tváří. Co si myslí o tom, že se Aguš rozhodla zpívat? Herec Martin Dejdar žije aktivním životem. Nedávno ho ale zastavili zdravotní potíže, které ho přivedly až na operační sál. Co se mohlo stát, kdyby odkládal návštěvu lékaře? To ví Top Star magazín. Naše Agáta stíhá snad úplně všechno. Modeling, zpěv, natáčení videoklipu a ještě chodí po večírcích plných známých hvězd. Pojďme na jeden takový sní. Tak to bylo pro dnešek vše. Bohužel. Já vím, bohužel. Ale nebojte se, my vás v letních speciálech Top Star magazínu zavedeme také na krásná místa. Ale ještě předtím se párkrát uvidíme z našeho studia. Například příští týden. Tak vám přeji krásný zbytek večera.